Ahoj děti, stranu nadepsanou sedm prázdný kruh zakončíme čtvrtým cvičením, otevřeme, přečteme zadání, zvládnete to? Pokuste se o to, jak byste si to představovali, že se tohle čte. No, napiš čísla od sedmičky do nuly. Tak jste to tak nějak přečetli, chápete to? Prostě řadu od sedmi řadu čísel od 7 do 0. Tak se do toho pustíme. Sedíme rovně, nohy opřené, ve třech prstech držíme tušku, druhá ruka pod psaním, nakloněný sešit, no a my jdeme psát. Takže začínáme sedmičkou. Tak sedm. Nahoře na druhé pomocné lince. Čárka, kašik modulu a přetrhnout na první pomocné lince. Tak, ta se mě povedla daleko líp, než v tom cvičení druhém, kde jsem s tím bojoval tak šestka. Ohnutá záda a k první pomocné lince, taky by to šlo. Krk, bříško a teprve potom čepice u pětky. A jak pokračujeme dál v té řadě od největšího do nejmenšího čísla? Čtyři. Čtyři. No, tady by mohla být rovnější ta čárka. Tři. Hlavička. Příško. Tady by ta hlavička mohla být větší. Dvojka. Tak, tak. A jednička foukne vítr zapíchnout a nula. Tak, ale mně se tady ještě zbývají tři volná políčka, protože tam musí být mezery a tady bych teda se nevešel se všema číslami od 7 do 0. Takže se podívám na řešení. Aha, takže mají to tady 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 a potom tady. No, takže s tím můžeme pokračovat dvojím způsobem. Buď 7, 6, 5, anebo si vyberu čísla, která se mi tolik nepovedla. Takže určitě bych se tady podíval ještě jednou po té čtyřce. Tak, čtyřka, tak, tak a tak, tak, ta je lepší. Ještě jsem říkal, že bych se mohl zlepšit u trojky, takže zkusím se zlepšit u trojky. No, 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 dobře. A ještě jedno, ta jednička je hodně podtrhnutá, ale je docela dobrá, ta dvojka se mi tolik nelíbí, takže ještě dvojku si tady natrénuju. A tam už tahle ta tři políčka pro psaní číslic budeme mít asi každej nějak jinak. Takže já vám přeju hodně štěstí, ať se vám při psaní číslic daří.